vstupnímu přímo na jich. Tohle je více mi ten zahradní domek a ten jeho dům je tady někde vedle. Zhruba tak do půl až třikrát. My se snažíme udělat obráceně proti všem ostatním. Právě nikde nikde to není. Jo? Ten objekt půjde do... Ale tak mluv předej. Hele. Tak já ti... No, děkuji. Já ti to udrží. Tak to máš. Hele, a to ti stačí, peníze nepotřebuje, že? Jo, to máš odměnu, protože to byla tak úžasná. No, a tady máš teda těch 20 tisíc, tady máš slíbený, jo, za to, že jsi to zmákla. Jo.